Kategorii A je nyní povinnost, aby na hřišti byla minimálně jedna dívka, to znamená, aby hrála. Takže je potřeba, aby byla ještě jedna aspoň na střídání, aby se mohly točit případně. Určitě to zapojení děvčat je potřeba nejenom sportovně, ale v každém odvětví a myslím si, že by to mohl být dobrý tah přivést další děvčata k tomu fotbalu a třeba to přispěje i k tomu, po čem i já bych rozhodně volal, založení dívčí kategorie. V tomto ročníku je pomerne veľkou zmenou a novinkou. Považujeme ho ale za pozitívnu, nakoľko sa snažíme tým trošku poukázať aj na ten ženský futbal, že má zmysel a je to určitá rovnosť príležitostí. Holkám vlastně jsme se snažili vnutit tu myšlenku těch kluků, že důležité je bojovat, táhnout za jeden pro vás. Holky se snažily, dělali, co mohli a jak jsem říkal, u nás si to sedlo perfektně, protože i holky přispěly k tomu celkovému triumfu. Sme radi, že túto novinku podporili aj naši spoluorganizátori a partneri, ako je Futbalová asociácia Českej republiky a aj Asociácia školských a športových klubov. No a my veríme, že do budúcnosti naozaj ten záujem bude rásť nielen v radoch tých dievčat, ale aj chlapcov, pretože to zapojenie nám naozaj z roka na rok narastá, či už škôl, či už detí.